k hlasování. Kdo se hlásí? Pane předsedo Okamuro, nemáte slovo, nekřičte tady na mě. Jestli se někdo hlásí k hlasování, nebo... Pane předsedo, prosím, uvolněte tady řečnický pultík, jestli nechcete pokračovat ve svém vystoupení. A já chci pokračovat, ale jste... Prosím vás, z jakého důvodu jste vyhlásil pauzu? Vy jste mě přerušil o své vlastní vůli. Já jsem nechtěl pauzu. Vy jste mě přerušil. A pak jste mi Počkejte, vy jste před chvílí přerušil pauzu, že tady nejsou ministři. Je to vaše vina, jo? Takže já jsem, vy jste přerušil moje vystoupení z důvodu toho, že vaši ministři tady nejsou v rozporu s jednacím řádem sněmovny. Jako jo? A tím pádem se dal prostor na návrat ministrů a já jsem měl kontinuálně pokračovat ve svém vystoupení. Ne, jako, a vy do toho vložíte nějaké hlasování. Jako to je normálně nastupující totalita a diktatura. Co vy předvádíte. Jako, a vy jste normálně, to je přímý ohrožení demokracie. A opravdu, já vůbec nevím, jak na to reagovat, protože vy mě přerušíte v rozporu s jednacím řádem, vy mě nemáte co přerušovat. Ne, vy mě nemáte co přerušovat, když mluvím, protože já jsem ani nemluvil vulgárně, mluvil jsem k věci, a vy jste mě dvakrát nenapomenul. Vy jste mě vůbec neměl přerušovat, vy nemáte jediný důvod mě přerušovat, vy mě přímo nesmíte přerušit vůbec. Jo, a když jste zjistili, nebo jsme upozorili, že tady nejsou ministři, tak se měli navrátit ministři, já jsem měl kontinuálně pokračovat ve svém projevu. To je přeci úplně neuvěřitelné, co se tady děje. Jako to je, to je normálně, já vám říkám, že to je normálně protidemokratický puč, co se tady děje. Bezvem. Jo, já dávám námitku proti postupu předsedajícího, protože jako nás, co jsme v opozici, volilo cirka 2 miliony voličů. A tímhletím způsobem, úplně v rozporu se zákonem jednacím řádu, v rozporu s demokracií, v rozporu s jakoukoliv demokratickou elementární kulturou, že tady prostě ohýbáte jednací řád, ohýbáte demokracii, ohýbáte práva a svobody nás poslanců, co jsme tady zvolení, a občanů, který zastupujeme. To je přeci úplně bezprecedentní útok na svobodu a demokracii, který tady předvádíte. Jo, sám předsedající Skopeček, a to bych chtěl zdůraznit na mikrofon, sám místopředseda Skopeček řekl, že jednací den je do 21 hodin, a řekl to na mikrofon. Takže to veste do záznamu. Já jsem tady vůbec neměl být přerušen. A opravdu tristí na tom je, že tady jsem mluvil s panem premiérem Fialou, tady jsem mu vyzýval, ať zasáhne, protože je to ohrožení svobody a demokracie. A pan premiér řekl, že na to nechce reagovat, že se tomu nechce vyjadřovat a že si to mám vyřídit tady předsedajícím. Pane premiére, vy nejste chlap, který má odvahu a který chce bojovat za svobodu a demokracii. Vy jste normální srab. Jako jo. Jo, já jsem se vám to tady snažil říct. Jo. Jako, vy, pane premiére, moc dobře víte, že to je špatně. Vy to moc dobře víte, já to na vás vidím. Čtyři roky jsem vedle vás seděl. Ne, já můžu členy vlády oslovat přímo. To znamená, vy moc dobře víte, že je to špatně, já jsem 4 roky vedle vás seděl, já na vás vidím, že vám to není příjemný, měl jste vstát jako chlap říct, aby se pokračovalo moje demokratický týletý sněmovně. To, jako byste mě opravdu zklamal. Tak, zazněla námitka proti postupu předsedajícího. Já ještě předtím, než dám hlasovat, tak vás jenom upozorním, že to, že není v sále ministr, mě upozornil pan předseda klubu SPD Fiala.